u jednoho videa. Dneska jsme v této místnosti, kde jsem natáčel první díl Fidget Spinnerů. A jo, dneska, jestli jste nahoře přečetli, tak vlastně budeme ochutnávat divný jahodový věci. Nevím, nenapadlo mě lepší video, ochutnávka, tak. No, budeme tady ochutnávat brumíka jahodovýho, samozřejmě jahodovýho, brumíka jahoutku. Tak tady máme mléčná rýže s jahodou. Fuj. Mám tu lžičku, tu jist nebudu, ale tak. Máme tady jahodovou přesní dávku, což by nemuselo být až tak strašný, ale nemuselo by to být dobrý. A jahody v čokoládě, které normálně jsou dobrý, ale tyhle ty nebudou dobrý podle mě. Tak začneme. Ententíky, dva špalíky. Nevím, prostě začneme třeba tímhle. Takže, to jsou ty jahody v želé čokoládě, pardon. Tak to jen otevřít. Oni jsou ještě banány v čokoládě, jsou výborný, kde vždycky dávala moje babička. Takhle to nějak vypadá. Vypadá to úplně jako výborně, ale třeba to bude dobrý, já nevím. Normálně, nevím, možná to třeba někomu chutná, mě to rozhodně nechutná. To je mentol, čokoláda taková bude hnusná a ty jahody, tak plast ty jahody. Pak to teda třeba dáme tu přesní dávku, což by nám mohlo zlepšit chuť, anebo ještě zhoršit. Se neměl ani nepamat. Fuj. OK. Jdeme jíst. Jak si jdu proti kašli. Ne, asi to, jako není to špatný rozhodně, ale dobrý to taky není. Tak, na to, co jsem se nejméně těšil, a to z toho nenávidím. Když rýžu mám rád, jahody mám rád, ale když to někdo zase kombinuje a udělá rýžový jahody, nebo jak to říct, rýže s jahodou a ještě s mlékem, nebo je to mléčná, mléko tam není. Je to mléka na kunín. OK. To voní. Voní to dobře, ta rýža. Ta rýža to voní. Já hodně taky voní. A zkombinovat to nechci. Nače bych to snědlo. Nače bych tohle to nejedl a tohle to bych si dal. Tak jo. Jdem to zkombinovat. Vylez. Třeba to někomu chutná, třeba znám jednu paní, která to chutná. Jo, dobře, ale voní to? Nechutí to. Chutě vypadá, kdyby se to někdo vyzvracel. Dáte si? Já ne. Ale musím. Pro video všechno. Tak zkusíme, jo? Někdo to nechce.
doktor, tak to je skutečně hnusný. To prostě jogurt, rýže, jahody. Co mi myslí na chvilku? Budou normálně dávat brumíky do toho, nebo co? Brumíka se tady zrovna máme, tak se zrovna ochutnáme. Poslední věc. Toto video bude trošku kratší, nebo je až tak dlouhý. Škoda, na 10 minut. No. Tak jo. Normální brumík s čokoládou je dobrý. Nikdy jsem to neochutnal, možná to bude dobrý. Uvidíme. To mi úplně příjemnýho chuť. Čokoládu je lepší. Takže je taky dobrý. Abych ohodnotil nejhorší věc v tom a tom. Jako ten se super jogurt. No. Takže jo. Ještě mám si říct, že pokud ještě někdo nevíte, tak jsem si založil Madlibs už jako dávno, ale ještě jsem, vždycky jsem o tom chtěl říct, ale vždycky jsem to zapomněl. Takže teďka, na Madlibsu se jmenuji Funnyboy 74, všechno malým. A jo, to je všechno, co jsem vám asi chtěl říct, protože občas jsem na něm vydám nějaký Madlibs, ale spíš radši natáčím videa na YouTube. Takže jo. Takže pokud se vám tohleto video líbilo, dejte like, komentujte, sdílejte, odebírejte a od dalšího videa. Čau!